Jsem Věroš Kaplán, přijel jsem sem až z Brna, pracuju, mám nějaký Twitter, pracuju pro firmu Inuit, děláme mimo jiné správu systému a já jsem nasazoval někde Itzingu 2 a udělal jsem si poznámky, pak jsem si říkal, to je poznámek, to byla pěkná prezentace, tak jsem tady. Výborně. Tak se možná zeptám, kdo zná Itzingu, kdo netuší, co to Itzinga nebo nějaký monitorovací systém je? Vůbec, jejda. Tak, nevím, tak úplně v kostce Itzinga nebo Nagios nebo cokoliv je nějaký monitorovací systém, který jenom za vás, jako za sysadmina hlídá, že něco že běží web, běží nějaké testy, pouští testy, zkouší, že vaše služby, které chcete, aby běžely, že běží, služby, které neběžely, které nechcete, aby běžely, tak neběží a informuje vás o tom. A existoval Nagios, kde se hlavní autor nějak nepohodl s komunitou, takže vznikl fork Itzinga, který byl přiměřeně zpětně kompatibilní s Nagiosem. A loni někdy vyšla Itzinga 2, která už není zpětně kompatibilní s Nagiosem a není úplně triviální nasadit, pokud máte Itzingu 1, ale není to zase taková bolest. A já jsem si udělal hromadu přednášek o tom, hromadu poznámek, když jsem to někdy nasazoval, co se liší, co se neliší, a napadlo mě, že bych to třeba mohl odpřednášet, protože Petr Hodaž říkal, že když budu přednášet, že dostanu pizzu. Jsem tady. Tak, dobrá zpráva. Itzinga můžete si stáhnout vagrantový playground. To znamená, někde na webu u Itzingy si stáhnete Vagrant file, pustíte si Itzingu u sebe v počítači, můžete ji rozbít a máte to prakticky zadarmo. To, že nasazení Itzingy není až pro člověka, který nečetl návod, protože návody se čtou, až když to nasadíme, tak je složitější, tak můžete si ho i nasadit bez čtení návodu, hrát si s ní a pak přijít na to, asi bych si ten návod měl přečíst. Jo? Čili Vagrantová virtuální mašina je parádní věc. Co se hodně změnilo, tak Itzinga 1 byl monolit veskrze, kde se dalo do ní zakompilovat věci, které jste chtěli, nebo nezakompilovat. Itzinga 2 už je modulární, to znamená, můžete si říct, že chcete, že nainstalujete si ji a pak postupně zapínáte jenom věci, které chcete. Zapíná se to, pokud máte nějaký civilizovaný balíčkovací systém, tak Itzinga 2 zapnout, Itzinga 2 vypnout. Dělá to tam Simlinky, kdo někdy konfiguroval Apache, na Debianu je to úplně stejný. Třeba můžete zapnout, vypnout i do Utils, můžete zapnout, vypnout Graphite, můžete klasicky, kdo ho chce, kdo ho nechce, si ho může zapnout, vypnout. Vaše Itzinga se může lišit, může vypadat tak, jak potřebujete. Pokud používáte Graphite, tak se ho zapnete, pokud nepoužíváte, nepotřebujete. Pochodem, Graphite už je v Itzinze 2, má nativního klienta, který tlačí data přímo do Graphiteu. Už se to neřeší externím skriptem. Graphite je grafovací nástroj. Mimochodem, já vlastně nevím, jak se Itzinga čte, tady v České republice se tomu říká Itzinga. Kolegové z Belgie říkají Ikinga, někdo říká Ikinga a nepamatuju si, jak tomu říkali autoři softwaru. Co je parádní, ale je to v betě, tak Itzinga měla rozhraní, má to nové, no, bude to mít brzo nové webové rozhraní. To znamená už třetí. Jo, existuje Itzinga Classic, ta je víceméně stejná, jako měl rozhraní na Gios. To je největší důvod, proč přejít na Itzingu. Existuje Itzinga Web, která třeba mě moc nesedla, spoustu lidí nesedla, ale znám zákazníky, nebo znám lidi, kteří si ji pochvalují. Používáte někdo Itzingu Web klasickou? Nebo Itzingu Web? Ne, Itzingu Classic. Ne, klasickou. Itzingu Web? JavaScript, PHP... Ne, PHP, přihlašte si toho člověk jinak než do klasické Itzingy. Jo. Funguje to. Jste s ním spokojený. Přiměřeně.
Jo, to je výborně. Tak zatím mám jenom jednoho člověka, který to používá, tu Itzingu web. Ano, já jsem znám spoustu lidí, co ji zkoušeli a co, pak se vrátili ke klasické, nevím. Tohle to už vypadá docela dobře, to je Itzinga web, je to v betě, vypadá to přehledněji. Itzinga, nebo autoři Itzingy jsou z Netways, z Norimberka, jestli se nepletu. A pořádají často, že jsou Itzinga kempy, jsou lidi tam přijedou a něco povídají. Jeden z nich bude v Antwerpách, který pořádáme, spolu pořádáme my jako Inuits, kam vás zvu. A ještě dva dny předtím je konference o open source, která je zadarmo. Itzinga days nejsou. Za nějaký malý symbolický poplatek. Konec reklamní vložky. Itzinga vydala vypadá parádně a ještě úplně nevyšla. A jo, tak. Balíky už jsou venku, paráda. Já jsem to, no. Chci se zeptat, jak jste mluvil o těch modulách. No. Je možný na jednom stroji provozovat zároveň Itzingu web 2, ten to rozhraní, a zároveň ty CGI? Ano, je. Je, protože Itzinga má backend a do toho si všichni přistupují, čili dá se to. To jsem dojmu, že u Itzingy web, u toho divného JSONového rozhraní, nebylo snad možné mít zároveň ty CGIčka. Jo, bylo, já budu, jo, tak můžeme to pak probrat, máme asi 20 minut. Jo, tak, co je dobrá zpráva, nebo špatná zpráva, Itzinga si vynalezla nový konfigurační jazyk. Pokud vlastní nový programovací jazyk, pokud jste v IT 5 a více let, tak asi těch jazyků už umíte 6, 8, 10, tak prostě se naučíte další, no. Jo, je pravda, že původní konfigurace Itzingy byla ošklivá, nemělo to moc logiku, teďka to udělali programovací jazyk, jsou tam. Má i to lehce typovaný jazyk, asi je deklarativní, já nevím. Jsou tam seznamy, řetězce, čísla, nemůžete tam, když Itzinga čeká číslo, musíte tam dát číslo, nemůžete tam dát řetězec. Jsou tam operátory, může sčítat, má to návod a další dobrá zpráva je, někde na webu je syntax highlighting pro Vim, takže bez toho to je slabé. Je tam, dá se i tam i návod, jak ho nainstalovat a pak je to o něco radostnější. Tak, ten jazyk má nové komentáře. Pokud jste komentovali mřížkou, mřížka už není komentář. Dobrá zpráva je, komentuje se dvěma lomítkama a má to vícerádkový komentář C-stylu. Jo. Opravdu není, mřížka už není komentář. OK, stane se. Tak. Dřív existovalo include rovná se něco, v tom programovacím se teďka existují, je taky include máme. Buď můžete naimportovat soubor přímo z Itzingy, už zabalený od výrobce, naimportujete ho stejně jako v C-čku mezi špičatýma závorkama, tam se typicky importuje import plugins nebo import Itzinga template library, nebo můžete nainkludovat nějaký svůj vlastní, je možné inkludovat i přes wildcard, je možné naimportovat i rekurzivně, pozor, jste střeli do paty, je tam, nainkluduje jenom to, co je, jenom soubory, které mají hvězdičku conf. Je to v návodu, kdo ho čte, tak se to tam dozví, já jsem ho nečet a dozvěděl jsem se to, když mi to nefungovalo, klasika. Jo, jak jsem říkal, pokud je to přiměřeně pěkné, že dneska má jsou Itzinga operátory, takže můžete třeba tady operátoru plus, můžete si skládat popisy proměných, popisy těch služeb, popisy hostů, můžete si se skládat z nějakých víc částí, třeba takhle. Má to zase smysl, pokud máte někde máte vlastní pluginy, tak tím si je tak si můžete skládat. V Itzinze už jsou opravdické konstanty, že nějaké základní věc, dřív se tomu říkalo resources, teď jsou to konstanty, do souboru konstant si napíšete Itzinga 2 location, plugins location a nějaké magické příkazy jsou tam, je to parádní. V Itzinze 2 už je vylepšená
jemnost spouštění služeb, jemnost time časových intervalů. Dřív Itzinga uměla, jestli se nepletu, nejjemněji spouštět službu co minuta. Dneska můžete říct, že chcete... můžete zadat, když chcete chtěli testovat jednou za hodinu, budu potřeba zadat, že chci testovat po 60 minutách. Dnes můžete napsat, že chci testovat jednou za hodinu, 1H. Můžete říct, že chcete testovat každý 10 sekund, pokud to vaše služba unese, napíte 10S. Nemůžete napsat 1min, jak by jeden člověk čekal. Musíte napsat 1M, nebo jenom 1, defaultní minuta. A co se změnilo, tak check interval zůstal, ale retry check interval už neexistuje, už se pomenuje retry interval. Opět, střelil jsem se do paty, už to vy, už... Když máte dostatečně novou verzi jedničky, myslím 1.11, tak tam vám... Umí už sekundy. ...píše upozornění, že už je to retry interval. OK. Jo, dobře, tak děkuju. Já to pak škrtnu. Tak udělal jsem. Je to v pořádku, ale je to, když přecházíte ze starší verze, když přecházíte z dostatečně nový verze, tak už to stejný. Aha, může být. Jo, tak asi, já asi nemám tak, jo, díky za úplně. Kolega tu říká, že dostatečně nová Itzinga jednička už umí místo retry check interval jenom retry interval. Tak. To už si nepamatuju, naštěstí. Tak, co je parádní, tak v Itzinze můžete mít šablony, se v Itzinze jedničce definovaly tak, že se řeklo definovat stroj a tento stroj nechci, nebo definovat službu a tu službu neregistrovat. To znamená, že vyhodila si virtuální služba nějaká, která se neregistrovala a byl tam zmatek s name, s display name a podobně. Teď se to definuje tak, že se udělá, řekne, že tohle je template, místo define host se používá template host, nějak ho nazvete, něco k němu napíšete a pak, když tu šablonu chcete vyvolat, napíšete object host a použijete import. Importů může být víc, že můžete naimportovat věci z více šablon najednou. Neskoušel jsem to, ale prej to jde, psali to v návodu. Nevím, co to udělá. Co je parádní a v Itzinze to pravděpochybělo, tak ke každému stroji nebo k službě, k každému objektu můžete definovat nějaké proměnné. Tady mi vypadl slide, ale to nevadí. Můžete nadefinovat nějaké proměnné, můžete nadefinovat vlastnosti toho stroje i ve smyslu, dáte mu vlastnosti tento stroj, řeknete, že tento stroj je v Praze, tento stroj je na Linuxu, a pak se s ním dá nějak dál pracovat. Dokonce je možné ty vlastnosti mít i strukturované. V návodu mají napsané, že si můžete nadefinovat i interfaces, síťová rozhraní k tomu stroji si můžete přiřadit jako pole a pak s tím nějak dál pracovat. Já na to ještě narazím za chvíli, k čemu to je dobré. Změnili se commands, změnili se příkazy. Dřív existoval právě jeden příkaz, jeden druh příkazů, který se buď vyvolal jako příkaz protest, nebo příkaz pro notifikaci, nebo příkaz, který se má provést, když se něco pokazí. Dneska se to definuje na tři různé způsoby. A příkaz na do příkazu na testování může zadat jenom příkaz na testování, do příkazu pro notifikace můžete zadat jenom notifikace, event, to samé. Asi je to krok správným směrem, nemůžu posoudit. A je změněná velmi k lepšímu a k příjemnějšímu způsob definice příkazů v Itzinze. Můžete je buď nadefinovat tak, že použijete, napíšete define command a pak napíšete, že command rovná se něco, a nebo, protože většina těch pluginů funguje tak, že pustíte, má plugin a má nějakých 128 parametrů a některé z nich použijete, tak můžete napsat, že chcete pustit příkaz, tady je list nějaký a pak do asociativního poli, do dictionary, píšete, že parametr H by měl být host address, parametr dvojité V měl být hosts něco. A takhle si ten příkaz protestování se skládáte z příkazů. Itzinga pak udělá to, že vezme command, za to nalepí všechny ty parametry a spustí to. Jahoda.
Tady je právě vidět, jak se používají proměnné. Pomlčka H, jako parametr pomlčka H se vezme host a vlastnost address toho stroje. Tady je vidět, že vlastně není potřeba už definovat u služeb timeout. Timeout můžete nadefinovat přímo u serveru, u toho hosta, který testujete. A můžete použít jednu jedinou službu na testování a bude parametrizovaná právě podle toho vašeho hosta. Čili pokud máte stroje v Praze, tak na ně dáte větší timeout než na nějaké stroje, které máte v lokálním data centru. To je asi největší, kdyby nic jiného, tak tohle je asi největší přínos, největší výhoda té Icingy, protože můžete si velmi jednoduše zjednodušit, zkrátit zápis těch všech testů. Tak. Co je trošku slabší, tak když tady takovouhle věci nadefinujete a chcete si ji odladit a zjistit, co ta věc dělá, když vám to hodí takovouhle parádní výjimku, to se mi stalo, já jsem tam něco pokazil. Tak v Icinze jedničce byl command expander, který vám napsal, co se ta Icinga snaží spustit. Tak bohužel Icinga dvojka vám řekne, ne, ještě to tam není. Jo, command expander tam není, ale pak jsem se musel opět ponořit tady do toho tracebacku a pochopil jsem, co jsem tam udělal špatně. Já jsem tam vynechal nějaké makro. Co je nové a zase dobře udělané, tak je možné služby přiřazovat ke strojům deklarativně. To znamená, nadefinujete si stroje, které mají vlastnost, že jsou v Praze, a řeknete všechny stroje pomocí apply, všechny stroje, které mají vlastnost ve VARS location z Praha, tak se na ně má naaplikovat tahle služba. Pokud jste konfigurovali někdy nějakou větší infrastrukturu na Icinze, tak asi si představíte, jak vám to ušetří čas. Označkujete stroje a pak napíšete 6 nebo 7 testů, které se budou přiřazovat k těm strojům podle toho, jak je to označkované. Dokonce je možné použít i apply service. Jo, nemusíte použít, pokud se testujete třeba Windows někde, tak je možné, kromě rovná se, můžete testovat, že můžete mít i true false, vypadlo mi české slovo. Logické hodnoty. Pokud u stroje napíšete, že má disk C, jako je true, tak se tak bude mít true. Pokud budete při definici strojů se ptát na nějakou vlastnost, která neexistuje, tak je automaticky false. Čili můžete si... Tak. A pokud máte ještě něco složitějšího, tak můžete testovat stroje, pokud máte třeba stroje z Windows, které mají NSCA, tak můžete nadefinovat, že všechny stroje z Windows, které mají NSCA a mají disk C, mají otestovat disk C přes NSCA. Pokud nemají a mají SNMP, tak chcete otestovat přes SNMP. Můžete tam používat logické operátory. Je to zase, snaží se zjednodušit tu konfiguraci, pokud ji píšete ručně. Pokud chcete ještě něco pokročilejšího, tak někde úplně na začátku zmínil, že je možné nadefinovat vlastnosti strojů jako seznam, list. Vy můžete přes ten seznam cyklit a můžete zapnout službu pro zákazníka, pro všechny věci, pro všechny vlastnosti toho stroje. Tak, co se změnilo dál? Dneska, pokud jste měli starší Icingu, tak dřív se to jmenovalo Nagios plugin, z ty balíčky, pak se autoři Nagiosu a držitelé ochranné známky z Nagios nepohodli s komunitou, takže se Nagios plugins přejmenovali na Monitoring plugins. OK.
Takže Nagios Exchange zůstává dál existovat, protože to vlastní Nagios, já nevím, firma Nagios, a komunita teď má aktuálně monitoring plugins. Co v Debianu, myslím, že tam jsou nějaký transitions, balíčky. Co je ale parádní, tak ty nové monitoring plugins používají nějakou knihovnu, která je společná pro balíčky. No, pokud ji použijou, tak pak v ETC monitoring plugins iny si můžete nadefinovat common, běžné, společné vlastnosti, společné parametry všech těch pluginů. Takže když pustíte plugin, tak on si podívá do defaultních parametrů v monitoring plugins, přidá k tomu ty parametry nebo opraví parametry podle toho, které spustíte, s kterým je spuštěný, a až potom dál pracuje. V tom monitoring plugins je možné se definovat parametry podle toho, který z plugin zrovna spouštíte. Jmenuje se to extra ops a je to zase zdokumentované. Tak. Tady je vidět, že monitoring plugins, už jsou opravdu monitoring plugins, je legrační, že stále v ETC je to Nagios plugins config. Ale už se to jmenuje nově. Tak. Já předpokládám, že nám brzo dojde čas. Dojde. Už mám krátké poznámky. Existuje Itzinga Web 2. Itzinga 2 má přepracované notifikace mírně. V klasické Itzinze častý požadavek od zákazníka byl: chtěl bych monitorovat server po půl hodině, po 5 minutách problémů, chci poslat e-mail po půl hodině, když na to nikdo nereaguje, chci poslat SMSku. V Itzinze jedničce se to řešilo jako levou rukou za pravým uchem. Itzinga 2 už má přepracované notifikace, takže je možné tam definovat opravdu notifikace. Takže nejdřív se posílá e-mail, pak se posílá SMS, až to jde jiným notifikačním kanálem. Notifikace jsou na sobě nezávislé. Jo, souhlasím. Šlo to pomocí eskalací, ale byli oškliví. Bylo to oškliví, protože jako, bylo potřeba definovat víc kontaktů a u nich vždycky typ notifikace. Ano, šlo to. Jo, vždycky se něco to šlo vyřešit, ale bylo to pomocí eskalací nějakých dalších netriviálních věcí. Existoval třeba Flapjack, který takovýhle věci uměl řešit. Existovaly nástavby na Itzingu, ale teďka už to je přímo v jádře a není to až takový veliký oprus. A Itzinga 2 zapracovali na monitorování z více na distribuovaných konfiguracích monitorovacích. Takže je možné to rozdělit na zóny, ty monitorovací servery, a mezi nimi přehazovat nějak data, ale to už nestihnu a pořádně mi to nefunguje. Tak já předpokládám, že už mi došel čas. Ještě máme možná 5 minut, než se někdo vtrhne a bude se ptat. Jsou dostupní ještě ty rozhraní přes ty CGI, které byly... Ano, jsou. Otázka zněla, jestli jsou stále dostupný klasický CGI rozhraní. Ano, jsou stále dostupný, stále fungují a jsou použitelný. On to je v podstatě, Itzinga má jádro a je backend a k tomu se připojují všichni. Takže Itzinze, kromě těch tří, které jsem říkal, že Itzinga CGI Classic, Itzinga 2, Itzinga Web a Itzinga Web 2, tak k tomu ještě existuje spousta dalších rozhraní, které se s ním pěkně pracují. Líbí se mi Senzu. A to je třeba Nextop Mod, což je krásná věc. Taková ikonka, která... Jo, do mobilu je jinak. No. Hlavně Itzinga už jednička měla API, takže bylo možné se jí zeptat, co je špatně, což třeba Nagios neměl, to byla jako velikánská bolest. Takže není problém používat jinak. Jinak funguje. Jinak funguje. Já bych možná ještě měl dvě věci, já jsem to nedávno zkoušel taky nasazovat, takže moje poznatky jsou, že jednak ty pole, tedy deklarace pomocí polí, je naprosto geniální záležitost, protože dřív, když jsem potřeboval hlídat třeba 4 různý disky v serveru, tak jsem si musel pro každý z nich vypsat novou definici checku. Teď si udělám pole a vlastně řeknu jenom, nastavím 4 proměnné a ono mi to automaticky vygeneruje 4 různý checky. A ušetří mi to strašně moc práce. Potom Itzinga 2 má jednu zásadní novou vlastnost, která mi nezazněla, a to, že umožňuje high availability setup.
kdy vlastně jedná se o multimaster konfiguraci, která umožňuje vlastně ten monitoring udržovat i ve chvíli, kdy vám jeden server spadne. Je tam jediný omezení je, že ten konfigurační master je jenom jeden, takže když vám spadne konfigurační master, tak nemůžete dělat změny v konfiguraci Hitsinky, ale samotný monitoring běží z jiného serveru v tu chvíli. Umí to udělat svý stýlové. Jako když spadne ten master, umí se to zpomalit jako ten druhý, jo?